Ahoj, děti, jsme na straně označené L, prázdný kruh, a pustíme se do prvního cvičení. Prosím, přečtěte mi zadání. Počkám. Jasný, jednoduchý, to je. Opakuj. Takže máme zde básníčku k písmenu L. Já budu předříkávat a vy opakujte po mně. Jste připraveni? Děkuji, tak jdeme na to. Listí žloutné opadává. Datel zprávu vyťukává. Léto už je pryč. Ješku, hledej skrýš. Výborně, vedlo se. Tak jak jsem říkal, je to básnička k písmenu L. Pojďme v básničce L vyhledávat. Vemte si pastelku nebo tušku a budete zakrouškovávat společně se mnou. Tak jdeme na to listí. Hele, tady hnedka na začátku. Tady. Tak to dáme listí žloutné opadává, dál už nic není na prvním řádku. Pojďme na druhý řádek, datel, A hele, tady, děkuji, na konci slova datel, zprávu vyťukává, dál už nic, nebo? Už jsem myslel, dobře, fajn. Tak, třetí řádek, Léto, tady vidíte l, léto už je pryč, dál už nic, poslední řádek, ješku, hled, jo tady, ano, děkuju, bystrý, hledej, skrýš, fajn, kolik l jsme našli? Aha. 1, 2, 3, 4, děkuji. No, takže ještě jednou budeme opakovat a prohlížejte si pořádně ty obrázky. Víte, co vás bude čekat, že jo? Tak jdeme na to. Listí žloutne opadává. Datel zprávu vyťukává. Léto už je pryč. Ješku, hledej skrýš. Výborně. No a prověříme, zda jste si básničku zapamatovali. Hm, tady je piktogram, pusinky, takže povídej. Takže nejdříve společně. Listí žloutne opadává datel zprávu vyťukává. Leto už je pryč, ješku hledej skrýš. Tak teď to zkuste sami, ano, Beze mě. Tři, čtyři, do toho. Fajn, děkuju, takže já to rád po vás ještě jednou zopakuji. Listí žloutne opadává, datel zprávu vyťukává. Léto už je pryč. Ješku, hledej skrýš. Takže jsme se naučili básničku k písmenu L.